Novou zajímavost si mohou prohlédnout zájemci ve starém městě u Bruntálu. Libor Strnad, jeden z místních obyvatel, tady postavil v přesném měřítku zmenšenou repliku bývalé rozhledny na pradědu. O povolení k výstavbě staré rozhledny požádali stavitelé 3. června 1903. Okresní hejtman žádost schválil 26. června téhož roku a stavba mohla začít. Práce trvaly 7 let. Samozřejmě problém byl tam, že oni mohli dělat ti dělníci tak 4 měsíce maximálně v roce kvůli povětrnostním podmínkám. Tehdy byly nějaké zimy ostřejší a všechno se vlastně dělalo. Bylo tam 45 dělníků a 14 koní a vozy nějaké a vozili ten materiál z toho tabulového vrchu do hrozného kopce na to. Takže klobouk dolů před těmi tehdejšími staviteli. Stará věž na pradědu byla postavená z nekvalitního materiálu. Byla využívaná jenom z části, postupně chátrala a v roce 1959 se zřítila. Myšlenka postavit její repliku napadla autora při prohlížení starých fotografií na internetu. Úplně náhodou jsem narazil na tuto starou věž, kterou jsem neznal. Vůbec jsem nevěděl, že taková byla. Při pohledu na ní jsem se do ní tak zamiloval, že jsem si říkal, tu si musím u sebe postavit. Trvalo mi měsíc, asi jsem zháněl různý materiály a kreslil jsem si plány a samotná stavba trvala zhruba 2 měsíce. Ale je to krásná záležitost, že to takto připomeneme a je to takový vstup do Jeseníku. Tady musí projet vlastně každý, kdo jede nahoru do Karlovy Studánky a podobně, takže se tady mohou už pokochat krásnou rozhlednou. To svědčí o tom, že ještě mezi náma jsou dospěláci, chlapi, kteří si dovedou hrát. A pokud si chlapi budou hrát, tak bude méně bolesti na světě, že jo? Takže zaplať pánbu za to a mně se to moc líbí a strašně moc blahopřeju panu Strnadovi. Tam jsme chodívali na výlet, takže to si ještě pamatuju, jak to tam bylo ve vnitřku zařízené, ale to už je dávno. Replika je vysoká bezmála 3 metry a váží více než 2,5 tuny. Ladislav Oleníček, televize Polar, Staré město.